vás do našeho dalšího videa. Jak víte, nikdy jsem ještě neměl vlog, tak tady to je náš první vlog. Hodně mi lidí říkalo, ať si natočím ještě nějaký vlog známých lidí. No tak jsem se dal tomu, ale dáme se k tématu. Dnešní vlog je o tom internet. Dobře víte, že jako pro nás, pro děti a pro 20letých, to je dobrý, protože na to třeba Minecraft, hry nějaký, který znáte, nevím, třeba nějaký online fotbal a tak. Ale rodiče na to říkají něco jiného. Třeba uděláme to takhle. Já si zavolám asistenta, jenom chvilku počkejte. Asistente! Pojď! Tak, mám už tady asistenta. Jeho znáte, je to Dušan. Takže Dušan bude prostě já, jakože Dušan bude Danny a já budu prostě táta. No. Dušanku, můžeš být normálně tady, aby tě viděla kamera, jo? Neboj. Tak, přijď. Proč si nejdeš ven hrát? Furt si jenom na tom počítači, ani nevíš, jak vypadá příroda. Vidíte, takhle to asi nějak je. Tak to nějak prostě je, když prostě rodiče nám říkají to a to, chápete to, ale tak to nějak prostě nejde. Prostě my jsme rád na tom počítači, protože třeba, hele, dávám ještě jeden příklad. Jenom si chvilku počkejte, až zavolám mýho dalšího asistenta. Asistent. Tak, už ho mám, bylo to teda dlouho najít. Je to tady, Veronka, moje další. Takže ona zase bude hrát prostě někoho a já jsem se táta nebo máma. Proč si pojď na to počítači, běž si radši učit. Takhle to nějak je, ale u mě to je zase jinak. Já mám na to jiný názor. Mami, ale já nemám nic na učení. Ale musíš se učit prostě. Mami, mě to fakt nebaví. Viděli jste už někoho, koho by bavilo učení? Já ne. Jestli vás baví učení, napište mi komentář dolů. Baví mě. A jestli vás nebaví učení, dejte mi like. Koho by to bavilo? Někoho jo, a někoho ne. Ale tady to není škola učení, teda není to škola vlog. Je to přeci internet vlog. Internet nám dává spousta věcí, třeba, že si můžeme přes internet kupovat věci. Doufám, že mě teď někdo nepřeruší, počkejte.
může i nemůže, ale rychle to už uděláme. No prostě dává nám hodně věcí a tak. No tak proto, proč by neměl být internet. Bude ještě druhá část, promiňte, ale ne, já nemůžu mít tak dlouhý to video, protože potom by se vlastně to video na ten YouTube dávalo hodně dlouho, takže bude další čas. To se nebojte a čusa, lidičky moje.